Tak tohle je planeta Bambula. Žiju tu už pěkných pár let a ba nic zvláštního jsem tu nezažil. Ale přátelé, to byste ba koukali, co se mi tu zrovna přihodilo. To si tak leží na tom svým bapařezu a najednou se na mě co si řídí z nebe. Vzal jsem ba nohy na ba ramena a to rána jak stěla, až mě to povalilo na Bambulu. Ale to víte, to bych nebyl bambatel, abych ten divný ba nesmysl neprobambal. Přiblížil jsem se a to jsem vám ještě nikdy neviděl. Bylo to ba obrovské, ba šedivé, všude to mělo ba světýlka a ba. Z toho ještě vylezly ba podivné ba tvorové. Začali se ke mně přibližovat, tak jsem se raději dal na ba ústup. Ne, že bych měl strach, to ne. To já radši bambam spouzdáli, ale oni měli tak rychle nožičky, že jsem se ani nestihl otočit a už byli u mě. Zkusil jsem, jestli koušou, ale byli celkem přátelští. A tak jsem se s nimi dal do řeči. Hned jsem se zmínil, jak ta velká věc na mě málem spadla a rámus nadělala, že se celá bambula otřásla. Oni, že prý jsou lidi ze země a já na to, že jsem bambatel v tohní vesnička a kousek dále horní vesnička a že mám o ně obavu. A tak jsem ty lidičky poprosil, aby tam se mnou šli to zkontrolovat a oni byli tak milí, že tam hned šli. V horní vesnice také pořádně bakoukali, jací babledí skřítkové k ním přišli. Pořádně si je poměřili, seznámili se a svěřili se se svým problémem. Jejich bajezírka jim totiž vysychala, prej kvůli balejzrům, a že prej za to může moje vesnička, což jim lidičkové naštěstí vyvrátili a nabídli jim pomoc. Takové dobrodružo jsem si nemohl nechat ujít. Vybambal jsem prastarou listinu s instrukcemi, jak balejzr zničit. Naši malí batvorečkové se i hned pustili do práce a podle návodu vyrobili pergamenty. Sám bych to rozhodně nezvládl, ale víc hlav víc ví a více rukou více vyrobí. A tak bylo hotovo baraz ba dva. Pak jsme se vydali vybambat ten balejzr. Já jakožto správný bambatel jsem se chopil vedení. Díky mým schopnostem jsme toho banezáda za chvíli našli a bylo na čase vytáhnout pergameny a taky hlavně odříkat zaklínadla. Balejzr se nám podařilo úspěšně zničit hned na poprvé, no to bylo panečku ba radosti. A tak jsme si zaslouženě ba odpočinuli. Já mezi tím bambal, co to oni dělají za divné věci v těch svých bílých bachaloupkách. No, pojďme raději dál. Zatímco se maličci seznamovali s kulturou horní vesničky, i velcí mezi tím pomáhali obnovovat zničená bajezírka. Bambulíni se jim svěřili, že trpí hladem a jejich poslední obživou jsou bašišky. A to vám povím, balahůdka to zrovna není. A tak se lidičkové nabídli, že poprosí dolní vesničku o pomoc. No jo, ale ukázalo se, že tam bajídlo kradou porouchaní baroboty. A tak další mise byla jasná. Chytit baroboty, vypnout, přeprogramovat a znovu zapnout, aby nosili jídlo do horní vesničky. A mám toho ještě tolik, co bych vám řekl, ale prej to mám zkrátit. Tak teda konflikty mezi vesničkami se urovnaly a všechno dobře dopadlo. Rozloučili jsme se a vesmírný koráb BDC-20 mířil zpátky na Zem.